Vlastně, co chceme do mě? Počkej, musím si to zoradit. Představit se, pozvat jich na 24. len chcete, alebo normálně celý. Povedz, idem a idem. Aha. Čaute, tu je Ľuboslav z kapely Čikiliky Tua a já bych vás všetkých raz porád pozval na jeden krásný festival, který se bude konať vo viacerých dňoch, ale ten důležitý sa... No. Okay. Takže čaute, já jsem Ľuboslav zo skupiny Čikiliky Tua a všetkých vás pozývám na festival Rockscape do Banskej Bystrice, který se bude konať na Amfiteatri. My tam mimochodom budeme hrať 24.